A vůbec nic to dočíš, spíš mi snad pro lásku rozkočíš. No dobře, já to sám to víš, je to kříž. Je Váňo, koukej tenhle dámečník, jaký má seko a ten střih. To u nás ve fabrice konfekční, by sotva takhle někdo spí. No to tvý známý pro pána, no to je banda morvaná a nalejvaj se svým slama už od rána. Nemám známý zrovna fešáky, očici víš ty, co to je. A proto taky piju dvějáky, hlavně že holka za svoje. To a ty tvých pět přítelkyn se napletly už na tepřem a blblete tím pletením a žvaněním. Ta holka má ty triky v malíčku, nočí ji na tu legraci. A hlavně koukej na tu kluzičku, takovou Váňo taky chci. No to teď až budeš brát prémě, tak na tu blůzku dáš mi, tak Váňo, co tě to star zabíhat. Kde vůbec bereš tolik drzosti, o prémích mi vyprávět. Kdo mi cel do práce ty stížnosti, já je čet. A pak ta holka, to je kus, ty za sebe se kouknout, zkus ty si kuprat kubertus, když nemáš kus. Chlápek. Koupí ten chlápek černým ohozu, jak hádal se s papírku. To dělá u nás jeden z provozu, na podnikovém večírku. To na tebe, když se tak podívám, přijdeš a lehneš na divan a zase myslíš na ten krám, co z tebe mám. Vyči se hádat, to seš na koni, anebo hrát se na cety. Člověk se za den tolik nahoní, pak přijde domů, tady ty. Co potom si nadělat mám, když za rohem je s vodkou?